Pozor, je mu 34 let, má ve své kariéře jenom 4 starty za reprezentační 21. Je na 9 gólech. Není to náhodou potenciál pro Jaroslava Šilhavého, aby ho teď nominoval do nároďáku? Vojta si myslí, že ne, podle gesta, ale nároďák hraje s Faerskými ostrovy, s Tureckem. Proč to neskusit? Ale jo, ježišmarja. Ne? Vždycky někdo dá prostě úplně náhodou, zde nějak standardec, prostě dá jako... No ten dal taky 9. 9, ne? Taky má 9 gólů, no tak když... Jak už Spartani pohokřáli, že jo? Jo. Na standu nám nesahej. Ne, ježiš, bože, vůbec. Pozor. Já si dělám barantu, beru to samozřejmě s nadsázkou, ale kdybych nebyl korektní, tak říkám, bože můj, kaž jsme se to dostali, ty vole, že může tenhle ten člověk zahrát za nároďák. No tak jasně, no. Myslíš Tecla nebo Řezníčka teď? Oba. To nechápu. Já to chápu, ale no tak prostě Šik nedá penaltu, Suk nedá penaltu, jako, no tak jasně, no, tak hledáme dál. Tak jako je nějaký limit 34 let? Ne, to není o věku. Ježiš. To není o věku, ne, Řezníčka. 88 gólů v lize. Ne, já si dělám legraci, prostě jim fandím samozřejmě, ale trošku mi to přijde, jako, že to je i obraz toho vyloženě českého fotbalu momentálně. Jo, to, že jsem to tady nadhodil, protože on o tom třeba nikdo neuvažuje. Ne, tak my jsme národ kolera. Jo. Baroše. Když si řekl kolera, tak... Když byl poprvé možná nominován do nároďáku, možná ty reakce byly podobné, že jo? Jako teď na Řezníčku. Teď jo, může to tak být. A tomu bylo asi 20 něco, ne? 26 nebo 5 nebo... No, a Řezňově je 34. 34. Ty bys ho tam nevzal? No tak ne, dobrý, tak ne, to jenom zkusil. Petře, počkej, ne, abych to uvedl na pravou míru, jo. Já na to reaguju takhle proto, že teďka prostě zase Chorý dal 2 góly, myslím. No. No, a zase okamžitě jsem prostě viděl váš komentář, jako jestli náhodou už by neměla být repre, říkám, no tak prostě to musí být jako přece dlouhodobá věc a musíš vědět, že ten člověk jako zvládne těžký zápasy a nejenom prostě zápas tady venku, jako, že to musí opravdu být i psychicky na tom dobře, jako pro ten nároďák, je to pro mě, je to fakt nejvíc na světě, co to může být. Dobře, když Řezníček dá nějaký gól i doma, budeme o tom uvažovat. Já bych to tak bral. Jo, ano. Čekáme na Brno. Domluvíme se tady. Jo? Vy musíte dát s tím nároďákem jenom venku, teda. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.